Tak jo. Tak zkusíme někde, kde budou prodávat grilovaný jídlo. Ne. Hej. Rozvoz, kolena. Zkusíme ještě jinou pizzerii. Zkusíme i něco jiného, ještě zkusíme třeba... Jo, jasně, sushi bar. Zkusíme se v sushi baru zeptat na Nami nebo na Fize. Mají do 10, to ještě stíháme. A to vypadá docela seriózně. Šestset tři, 244, 882. Moment. Já se musím podívat, odkud je Nami, protože mě zajímá, abych když tak řekl, že je třeba, já nevím, jako z Demácie, když Nami není, jo, ale abych řekl, odkud je. No to tady není. Nevadí. Ještě mám pak dobré, ještě mám nápad na jeden skvělý prank call, tak ho pak uděláme jako třetí a to musím udělat někomu, koho třeba znáte i vy. Mám ještě jeden dost dobrý nápad o tomhle. Prdele. Volaný právě hovoří. Tak počkej, nemají sushi restaurant. Samuraj, hele, to japonská. Nemůže být líp než japonská restaurace. Otvírací doba 23:30. Super. Jsem takový zmrt. 217. Dobrý den, telefonu Franta Vomáčka, já bych potřeboval se zeptat, jestli děláte sushi i třeba s Nami. Čeho? S Nami nebo s Fize, s takový ty, jakoby ta ryba s tou, no taková ta, já nevím, jak to říct, s tou holí, má hodně dobrou ultinu. Já vás strašně špatně slyším. Omlouvám se, Nami má hodně dobrou ultinu a občas jakoby když jí bildí ten AP, tak chutná super, hlavně já nevím, jako ono si to všechno dělá syrový, ale jestli třeba jako i grilovaný nebo tak něco, neděláte Nami? Takovou rybičku tady nemáme. Ani Fize? Ani, promiňte? Fize. Fize? Fiz, ne, ježišmarja. No tak nic, tak já vám děkuju za vaši ochotu. Prosím, Nashledanou. Bože. OK. To by šlo. Kolik to? Kolik? 5900 lidí, vy jste fakt magoři, jo. Ještě mám jeden nápad.
Potřebuju, nebo já mám možná čísla nějakého let's playera. Já Because si- now all I've got left is a bike. Pecinačka, proč mi dala subscribe moje vlastní přítelkyně? What? Děkuji za subscribe, děkuji, ty jména si vymýšlím, děkuji za subscribe. já jí za ně ještě pak poděkuju nějak speciálně, to nemusíte to. Takže počkej, nebo nemusí to být na Let's Player, ale může být. Streamuje Herdin? Jenže Herdin mě pozná, ten na hovno. Herdin na mě ještě má číslo. Herdin na mě má číslo, to je na hovno. Já bych potřeboval jiný telefon, ale já nemám jiný telefon. Do prdele. Ale to nevadí, musíme to zkusit, zavoláme Herdinovi. Moment, já to musím promyslet, jak to bylo. Nebo ne, Herdinovi zavoláme ještě potom a ještě zavoláme někomu, koho byste taky mohli znát. Bizardy, Zork, na koho mám ještě číslo. Artix. Je nám líto, ale s volaným číslem se ním... Tak on má Artix možná nový číslo. Tak. Fimlar. Prdele, všichni na mě kašlou. Já tady nemám čísla na moc let's playerů, no. Puxí, vole. Smusa Medbros, na Medbros nemám na nikoho číslo, na Smusu taky ne. Jo, Šimon Vojta. Jenže co bych Smusovi řekl, já jsem si s ním nikdy moc nerozuměl. Tak jo. Smusa bude určitě na káry jak svině. Co, Vedry? Čus, prosím tě, co potřebuješ? Já zrovna teďko nemůžu mluvit. Ještě jednou. Co potřebuješ, prosím tě? Já zrovna teďko nemůžu mluvit. Ne, ty voláš ty mě, ty chuju. Aha, Vedry. aha, tak jo, no. Tak ty vole zas mě zklamal, jako. Fakt, tohle, ty vole, už to fakt přehnal, už jako fakt konec. Ne, sorry, ale se nepovedlo. Ale, Nemůžeš být klidu, protože když jsi zavolal, to byste neměl uch. já vím. Ale to mělo být prank call, ale já jsem to popletl. Jinak seš momentálně, seš na streamu jenom. Štěstí, Vedry, jo? Jo, prej se tě mám zeptat, jestli nemáš vodku. Nemám, já jsem momentálně v hospodě, že mám pivo. Tak dobrou chuť. Díky. Čus, čus. Ahoj, těšte si dalším prekonat, čus. Nemám Herdina. Musíme něco vymyslet na Herdina, jenže Herdin na mě má číslo.
Nic moc, jenže ono to je těžký, když mě ty lidi znají. No, vymyslete si něco, když jakoby voláte s někým, kdo vám to zvedne a čau vedry. To je prostě těžký. To je fakt těžký. Musíme ještě, mě to baví, zavoláme ještě někam. Hotel. Jo, hele. Hotel třeba Kladno. Kontakt. OK. Řekneme, že chceme ubytovat, ale s někým. S někým z LOLka, kdo je hodně velký. Jo. Moment. Jo. Jo, mám to. Dobrý večer, u telefonu Jenda Šiška. Já bych se vás potřeboval zeptat, jak máte široké dveře do pokoju v hotelu? Nemá... No, já moc mám dobrý odhad, takže já nevím, klasický, no. Klasický, jo, to je problém, protože já bych se potřeboval ubytovat na váš hotel se svým kamarádem Čogatem, jenže on má 6 staků a já si nejsem jistý, jestli by se tam vešel, on je opravdu velký a já se bojím, jestli by to vyšlo, jenže fakt tam potřebuju, no. Ne. Ježíš Maria, tak já nevím, co budu už dělat, no. Fakt, můj život úplně stojí za nic a shledanou. Naschle debile! Naschle OK, to by stačilo. Už moc takhle kazíme lidé. Naschle debile. OK.